Dopřejme to. Tady, přesně takhle, ty vole. Ich bin ein Gamer, ich bin Gamer. A je to tady zase. No! A co budeme potřebovat? Pár párů streamerů, a to doslova. Pařbu s názvem Overcooked. No a samozřejmě Mad Monk. A když nemáte Mad Monk, tak to radši zabalte, protože Mad Monk se nedá ničím nahradit. Už tenhle pátek. No, ale... A pozor, jako, okay. Ten... Takže úžasný. Těším se, jsem se dávej, ty vole. Jsou to lidi jako my, že jo? No jsou to č***y, tak vy jste taky č***y, že jo? Ale vy jste moji č***y. Teda, a pak teda... Dobrý, teď nic jsem neřek a jdeme se podívat na nějaký vaky, teda, na nějaký videa, na nějaký vaky se budeme podívat, jdeme reagovat, neklipuj to, holko! Tak určitě. Ne. Jo, jedu krájet to maso. Aha, do p***e už, ale fakt duša, normálně. Tak, tady máš rýži. Mutace. Já se to dát člověče myslím, že bychom prostě měli importovat co nejvíc vakcín a pak si je rozstřídit. Co? Vakcín, ne vakcín. Bychom rozstřídili taky, ale to už teďko jako já prostě asi jedno. To už je potom na lékaři, jak si s tím poradí, že jo? Tak je na nás tohle. Poprosím jeden replay, děkuji. Do p***a si se laktečko. Kde to bylo? Já jsem potřebuji trochu rychlejší. Tak já mám taková fiesta tohle zase. Tak jo. Hello. Ty vole. Táhni hajzle, nech mě bejt. Tak já jdu. Friťák, vole. Moment, dobrý, házím. Ale musím se, ne. Čet, klepujte to prosím vás. A po co tady, jak se to hraje, protože ty to určitě budeš znát, jo? No hele, vždycky ti to dá tým a máš okolo toho tématu něco postavit. Boring! No počkej, jaký to téma? Meanwhile. Proč je time, či proč se teleportuje, chle? Tady hraje hudba? Ale nějak se to laguje, se mi zdá. No, to je hodně slavý slovo. Here we go again. Počkaj, to je meso treba krájať? Já nevím už. To kde si hodil? To jsi nevěděl. Kámo, kdyby to dělal rest, tak by ten pořád vypadal úplně jinak, jo. Jako to by si pořád viděl na Instači, k***ko, dej mi odběr. Já tě vidím. Choď pryč, satan. Daj ten odběr. A tak aby replay by udělal people leave a byl by klid prostě, jo. Nebo to do bitcoinu. A další čur... Chatu. Výborně, ještě bych chcete říct něco, ty vole. Co to je? Ah! Oh, hell no! Mně došla energie. Na to video, kde tě Marvex hejtuje. You got your baby. You got your baby. Že zastavím vypadávání vlasů a vaše vlasy začnu upat a rychlejší růst, rest, pí. Jako, znáš to pořekadlo, že jo? A čím méně žen, tím méně žen. Teda, a čím méně žen, tím víc peněz. No, to je jedno, dobrý. Ty, když skočíš doleva, tak máš tělo pořád vlevo. Where no f***ing shit. Držíš šipku doleva, předpokládám to. Děkujem. Hele. Jak to mám vychal ty k***y, ty vole, v těch náladovkách, prostě, tak to je taky úplně klasický. Ale myslím si, že tomu možná něco chybělo. Jo, no ty koko! Proč používáš S-ko, když je normální M-ka daleko lepší? No, já to s tím nesouhlasím. Mně se třeba s normální M-kou, s touhletou M-kou se daleko líp míří. A few moments later. To si dělá p***ne. Tak jdem zpátky. Já ještě oskenuju tuto věc, pojď se majzle. Stůj. OK, třeba já tady se kdo objevu vodu jako jo. OK, tohle vypadá, tohle je mozkový korál. OK, a teď mi dochází vzduch a dochází mi strašně rychle, ty vole. Rozbijte vápenec.
to je za bl... To vypadá jak nějaký tuleň, ale úplně jako divný tuleň. Proto hodně lidí si na tom vytváří závislost, protože jsou zvyklí, že při nějaký situaci a už si to dají, a už si to dají, a co když někam půjdu. A takhle vlastně vzniká na tom ta závislost. Potom jsou vlastně dlouhodobější antidepresiva. Co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Sídlo? Ty ku... Co to bylo za ping? Co to bylo ku... za ping? To je videa. Karle. Až začnou jednou ty vole řešit psychologové na streamery, tak to bude teprve zajímavý. Jinak řečeno, v dnešním videu si ukážeme, jak se chovat na online výuce tak, abyste nikdy od učitele neslyšeli toto. Tak seš úplnej čurák! Je obecně známé fakt, že online výuka spíš nefunguje a že je to něco, jak když pes venčí sám sebe. Ne, s tím nesouhlasím, s tímhletím. S tím nesouhlasím. Už tě vidím, stop. Dobrý, už tě mám. Takže, seš se mnou v party? Dostal jsem permu. Ne, to tě jenom vyhodilo. Já jsem nic napsal. Literárně nic. Trošičku vidět bříško, nevím. Slovenská scéna je neuvěřitelná. No možná, že trošičku tady nějaký bříško mám, ty vole, jako... asi jo, ty vole, to... Nie, rýža, nie, nám zhorela rýža, fuck! Nie, nám hory kuchyňa! Nám hory kuchyňa! Okay, we are good. Spěkně ty lobby, protože až ti řeknu lobby, tak tam najoinuju lidi a bude full, takže rychle to... Jo, mám knížku v ruce. Tak se joini do lobby 14. Počkej, kde? Ježiš, proto ti to říkám, kurva. To není žádný lobby 14, ty vole. 16. Úplně nahoře, myslím, že to není moc strategické, kurva. Už se podívat nahoru? Už to chápu. To já pořád žiju. Co? Chill. Zda nevím jako jak žiju, ale pořád žiju asi. Kuchyni všichni. Jo, tohle je teda kuchyně. Ano. A. Proč to nemůžu? Halo? A jak to, jak jsi to udělal? Proč to nemůžu? Se samotrefil, jo? Já se nemůžu kraučnout bez movementu? Já jsem tam mačkal jak... Ne, my tam prostě fightíme kolo a Cloud fightí mezi tím Sventou prostě jako. Proč já teďka nemůžu dát cotrlo a crouch? Je to musím držet? Je tak, takže to má nějaký progres, tak to jsem třeba fakt nevěděl. To jsem třeba fakt nevěděl tohle. JC, promluv! Není tě slyšet, Kilku mu říkáš